Čau lidi, dneska, zítra vyzývám Dominika Čukana na souboj, že ho zbiju jak psa, dostane facku, klidně i ve fotbalu. Jestli chce hrát se mnou ve týmu, tak jako může. Ale jestli nechce, aby jsem ho zbil, tak přestaň na mě dělat na schvály. On furt na mě dělá na schvály. Když já mu nic nedělám, tak na mě jen tak fusne. Nebo mi dá facku. Nebo mi něco ukradne. Je to normální? Není. Takže, jestli to ještě Dominik udělá, půjdu za jeho mámou, za jeho tátou, ať mu prostě napálej a bude to prostě. Takže zítra, Dominiku, zítra ve 2 odpoledne ti říkám. Nazdar.